Prechodzisz. Ty wolę. Ena, zaczynam. Bohužel ne, škoda. Ty vole, to je léto, to je tady do lékárny, tady je pěkná lékárna. Mala paní, co ještě chodíte na hokej? No, chodím občas. Občas? Jo. Jo. Ne, nezůstal. Co je? No, uvidíte. A budete chodit často, jo? Tak jo. Čau. Ale tak nemůže být počítávě.